This is it. Není čas zemřít. V kinech a IMAX od 30. září. Jádro. Jádro. Jádro, díky, Vicky. Už jádro. Už jádro. Už jádro. Jádro jde. Jádro jde. Ha!
jádro jde. Jádro jde. Už je jádro, už je jádro. Jádro jde. Už je jádro, už je jádro, už je jádro. Jádro jde. Jádro jde. Bratři, sestry, dámy a pánové, jádro, ta entita české audiovizuální tvorby, sestoupilo sem k nám a strávilo s námi, s vámi, 34. ročník filmového festivalu Finále Plzeň. Och, jádro! Oh. Jak jsme šťastní a pyšní, jak možná? Zde jsme s tebou. Na Olympu české tvorby. S tebou zde jsme, jádro naše, ty náš obdarovateli. Au. Au. Teď co se bolí. Děje, bratře Petře? Trochu to bolí. Mám pocit, ano? Že jádro, au, au. Co se děje? Au. Co se děje? Asi jádro skrze mě chce k vám promluvit. Jsem jádro, tady jsem, rádo jsem, že tu jsem. Skrz tebe, strážce jádra, promlouvám. Chci vás obdarovat, jsem váš hostitel a taky trochu magor. Mým dárkem budiš tato svatá trojice, stříbrné plátno, které zde je, dále muzikanti kejklíři, kteří na šalmaj zahrají. A ovšem, že třetím dárkem je duch svatý každého natáčení, neboli catering. Tamhle je. Chci s vámi slavit, ale nejdřív se musíme vyladit na ty správné filmové vibrace. Strážci jádra, nechť do všech vstoupí jadérko filmové lásky. Jádro, díky za ta slova. Díky. Bratře Jane. Ano, bratře Petře. Ujmi se prvního rituálu. Opravdu? Ano. Jakou radostí, bratře Petře. Obdaruj naše hosty. Rád obdaruji. Tedy. Vážení přátelé, jak jste sami slyšeli, jádro si žádá, abychom se společně vyladili na sladkou vibraci filmu. Abychom v sobě zažehli lásku k českému filmu. Až vás vyzvu, tak se podívejte na vaše stoly, zlaté nebo stříbrné.
Každý z vás tam máte takovou krabičku. Vypadá to jako krabička na polévku, nudle nebo nevím, co kdo chcete. Tak. A až vás vyzvu, tak vy tu krabičku otevřete a vyndáte z ní její obsah. Dámy a pánové, vydejme se na cestu k jádru českého filmu. Uchopte do svých ruk krabičku. Otevřete ji. Nahlédněte dovnitř a najděte jadérko. Malé, zlaté jadérko. Rozbalte ho a vložte do úst. Do vašich úst. Zavřete si oči a soustřeďte se na sladkou chuť. To je sladké, ňami, ňami. Chuť, která zaplavuje vaše ústa a rozhořívá se jako ohýnek po celém vašem těle. Ten ohýnek, ta sladkost, je láska k českému filmu. A jestli je ve vašem těle nějaké místo, které odmítá film, pošlete tam lásku. Třeba ruka nebo noha odmítá lásku k filmu. Sladkou lásku z vašich úst nechte prostoupit celým vaším tělem. Nyní si otevřete oči a představte si, že se stáváte ohýnky. Stáváte se plameny. Natáhněte ruce směrem k jádru a zažehněte vibrační plamen lásky. Jako já už jsem plamen a planu láskou. Jako já. Lásko, jádro, hoříme pro tebe. Naše těla jsou naplněna láskou k filmu. Naše těla i mysl se ti odevzdávají. Jádro! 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 Všichni natáhněte ruce, prosím, a vyšlete jadernou lásku k našemu jádru filmové tvorby. Jádro je spokojeno. Jádro je spokojené. Jádro, podívej. Tohle je láska, tohle je láska. Tohle je láska. Myslím, že jsme vyladění na vyhlášení jednotlivých kategorií. Úžasný. Hoříme láskou. A pojďme se podívat na první kategorii tohoto večera, a které filmy se ucházejí o cenu. Jádro, nejlepší studentský krátkometrážní film. Jádro, prosím tě, oblíkni se. Anatomie českého odpoledne. Režie Adam Martinec. Prosím vás, víte vy vůbec, že se vám tam ztratily nějaký dvě děti? Tam běhá hysterická matka. Co to tady melete? My to tady řešíme. Tak se uklidněte. Jestli chcete pomoct, tak je běžte hledat. Azyl. Režie Eva Matejovičová. A Eni u nás byla naozaj dlho. Museli jsme jej amputovat zadné nohy, protože ju boleli. Ako typický francouzský buldoček milovala lidi. Objavte novou realitu. Break time. Režie Martin Bystrianský.
Vítajte v break time. Ste v móde single player. 13. Ještě nespíš? Režie David Payne. 15. 16. 17. 18. 19. A abyste si už od začátku... Klub smíchu. Režie Jindřich Vosecký. ...rozdá takzvané... pásky úsměvu. Tyto pásky budete nosit po celou dobu trvání našeho kurzu. A v době, kdy se mládě vylíhne... Kuku. Režie Daniela Hýbnerová. ...na tahu. Listopad. Režie Elvíra Dulskaja. Little Dead. Režie Vera Raspopová. The leftovers of my soul all mixed together. It's a mess now. Mikrotron. Režie Petr Michal. Here it is, baby. Musí to být bolestivý. Režie David Semler. So, did you visit the castle? Yeah, yeah, I did. Did you like it? Yes, it's very beautiful. Tato moje první láska, pro kterou... Paní šťastná. Režie Nikola Klinger. Docela sprostě, bez jediné výstrahy, silně ovlivněna matkou, mě dala Quinde a bylo po lásce. Tou dobou jsem si také začal uvědomovat následky své nemoci. Postup práce. Režie Lun Sevnik. Tak co mám dělat, když je kráva? Kámo, když se jenom snaží pomoct. Všichni se mi snaží ten pomoct, kreten. Komu říkáš kreten? Tobě, nebyle. Rubikova kostka. Režie Kristina Romanová. Rudé boty. Režie Anna Paděrová. Tak, asi jste si všimli, že mezi mladými tvůrci teďka hodně frčí trhaný obraz. Je to velice trendy, takže nebylo jednoduché rozhodnout, kdo je v tom nejlepší. Každopádně, kdo si odnese cenu Zlatého ledňáčka pro nejlepší studentský krátký film, nám poví programový ředitel festivalu Petr Badač. A my poprosíme, dobrý večer Petere, důležitou složku natáčení runnera, maskérku, skriptku, kostymérku a Lenku. Tak, o mikrofon děkujeme. Můžeme na ní být i zlí, je to runner. Ale není to dobré, já to nepodporuji. Dobře, já ne, také ne, ne, ale můžeme. Ne. Ano. Tak. A já se tě zeptám, Petere, když tady jsme takhle spolu. Řekni mi, co je podle tebe jádrem dobrého programu festivalu filmového? No tak jádrom to na dobrý večer. No jádrom dobrého programu festivalu jsou ty filmy, dobré filmy. Ano? Ano, a myslím si, že tento rok se nám to velmi podarilo. Musím to priznať, možno práve aspoň nejaká pozitívna vec na tom covide bola to, že tých filmov bolo skutočne veľa, takže bolo z čoho vyberať a preto som rád, alebo dúfam, že mi dáte za pravdu, že skutočne ten program bol tento rok veľmi pestrý a aj veľmi kvalitný. Dobře. Ja ti dávam za pravdu, videl som mnoho snímků a vždy som cítil, že je to pestré a kvalitní, tak ďakujeme. To ma teší. A my ťa poprosíme, aby si nám vyhlásil a prohlásil, kdo se stává vítězem. Na Peťa. A víťazom sa stáva film Anatomie českého odpoledne režie Adam Martinec. A cenu přebírá producent Matěj Paclík.
večer. Poprosíme tady. Poprosíme. Dobrá. Pořád. A teď si poslechněte ještě než vyjádření poroty, ano. Čím jste si cenu vysloužil. Tedy, skvěle odpozorované zobrazení konkrétní vrstvy společnosti s vysokou autenticitou a dobře propracovanými postavami. S filmovou lehkostí film kombinuje tragédii a humor s jemností jako ve skutečném životě. Tak my vám gratulujeme. Gratulujeme, moc. Cenu už máte a máte slovo. Tak díky moc, já bych chtěl poděkovat porotě a celému festivalu za tuto cenu a chtěl bych poděkovat hlavně filmovému jádru, jádru českého filmu, za to, že tady můžeme dneska být. Díky, jádro. Tak, jádro děkujeme. Vám děkuje zpět, my pro vás máme ještě překvapení. Ano, ještě si ano. Počkejte, protože... Vy jste první, na kom to otestujeme. Ano. Já jsem ucítil vibrace, že se jádru líbíte. A ono, když se mu někdo líbí... Tak nejdřív to, co je za vámi, to dokáže jádro odhalit vaše filmové vibrace, vaší auru. To je vaše filmová aura. Vy máte zlatou. Ano. Máte zlatou? To myslím, že je opravdu velmi pěkné. To je tam i medová taková entita, to je ano. Nádherné. To je krásné. Nádherné. To už jsem dlouho neviděl. Já jsem taky dlouho neviděl. Hmm. A my ještě umíme jednu věc, že jádro vás oskenuje takzvaně a vygeneruje jeden rituál, který, když budete dodržovat, v průběhu příštího roku, tak budete mít bohatou sklizeň. Tak, jste připraven? Jsem připraven. Jádro, tak. Oskenuj vítěze. A. Na jedné noze třikrát poskočit, nádherný film odtočit. Tak kdykoliv půjdete do práce, tak si poskočíte na jedné noze a otočíte krásný film. Gratulujeme. Díky. Prosím. To byla Anatomie života, vítězný snímek, Matěj Paclík, producent tohoto snímku. A děkujeme Peterovi Badačovi za předání ceny. Tak. Ještě máme jednu parádičku, kterou jste propásli. Ano, ano. A sice, že vítěz může jít rovnou do cateringového vozu a jako první dostanete něco, co ostatní ještě nemají. Takže klidně si ještě. Přesně, je to váš večer. Je to váš večer, vy můžete cokoliv, jste vítěz, takže tam si dejte vítězný chlebíček. A my se podíváme, kdo si odnese studentskou cenu za nejlepší televizní nebo internetový projekt v kategorii seriálová tvorba. Nejlepší televizní a internetový projekt v kategorii seriálová tvorba. Boží mlýny. Epizoda 1. Režie Jan Hřebejk. Proč jsem měl oběsit? 1000. 2. 3. Kukačky. Epizoda 1. Režie Bizer a Richtev. Tak chlapi. Dívej, nazdár. Viděl jsi to? To ladí. Je spokojený. Já by ne. Láska v čase korony, epizoda 1. Režie Jan Bártek a Jakub Machala. Polil mě vodou. Přijde, rozbrčí se, vole, a zdrhne. Ochránce, epizoda 1. Režie Tereza Kopáčová. Potřebuju na hajzlu. Jdeš z okna, ne? Počkej, tak udělám debile, tady to jsem vzal ráno po trole. No, výborně. Terapie s dílením, epizoda 1. Režie Jan Vejnár. Ale tu je jenom zástěrka. Třídní schůzka, epizoda 5. Režie Marek Najbr. Z toho odpuste mi to slovo, poseru. My máme řešit výuku našich dětí a místo toho tady řešíme takovéhle s odpuštěním debility. Problém? Ne. Zrádci, epizoda 1. Režie Viktor Tauš. Ne, tak prostě umyju si nějakou lacenou sračkou auto. Nebo se to pošplouknou někde u potoka, prostě nějakou lacenou mrtkou stezka. To byly nominované snímky a já poprosím předsedu studentské poroty Filipa Poláka, aby nám přišel říct,
kdo se stává vítězem. Dobrý den, Filipe. Dobrý den. Dobrý večer. Herci. Dobrý večer. Ještě otázku? Dobře, já jsem myslel, že necháme být, ale zajímalo by mě přeci jenom, jaká byla atmosféra v porotě a jestli to byli v jádru dobří lidé všechno. Buďte upřímný. Jsou tady, že? Oni, když jsou tady, tak byli v jádru dobří. A myslím, že ani jsme jako moc nebojovali, když jsme rozhodovali o tom, kdo vyhraje. A takže bych to shrnul, ano, jsou dobří lidé. Výborně, tak prosím, prozraďte nám vítěze. A vítězem se stává Zráci. Režie Viktor Tauš. Přichází Viktor Tauš. Gratulujeme, prosím. A porota říká, jako vítěze v kategorii seriálová tvorba jsme zvolili dílo, které nás zaujalo nevšedním zpracováním tématu a zajímavou prací s kamerou. Gratulujeme. Děkuju. Tak a ještě si vás, Viktore, naskenujeme. Toto je vaše filmová aura, abyste věděl. Jádro, prosím, naskenuj nám pana Tauše. Vybírat ceny bude legrace, políbíš-li klapku na place. Tak slibte, že to uděláte? Rozhodně. Dobře, tak jo. Může to být pouze ta věc, nemusí to být živá klapka. To prostě, myslím, že to bylo takhle myšleno. Dobře. Ale je to na tobě. A, ano, a chceš něco ještě říct? Chceš nějak, máš prostor určitě. Ano, já, když jste mi včera volali, že jsou Zráci nominovaní, jestli bych se tady mohl zúčastnit, já jsem chvilku nevěděl, o čem mluvíte, protože mně to přijde tak strašně dávno. On ten covid tak prodloužil čas, tak já bych jenom rád přes tu propast času poděkoval všem svým hercům za možnost s nimi pracovat. Mám vás moc rád a dozvídat se skrze práci s vámi o lidské povaze je ohromná radost. Děkuju, že jsem s vámi mohl jít tu cestu. Děkuju. Gratulujeme. Díky, gratulujeme Viktor Tauš a Zrádci. Děkujeme. Ano, a okénko správně ke Keťasu. Viktor ví, Viktor zná. Tam na něj čeká dobrota. Filip s námi zůstává. Tak. A my se podíváme. My se podíváme na to, které filmy soutěžily v kategorii film a minisérie. Nejlepší televizní a internetový projekt v kategorii film a minisérie. Nezoufej. Božena, epizoda 1. Režie Lenka Vimrová. Josefe, teď už nás tady nic nedrží. Herec, epizoda 1. Režie Petr Bebiak. Na kopečky. Proč ne? No to už je pozdě. Všude jsou dráty. Tady vaše jméno, povolání. Past. Režie Viktor Polesný. Kam pak soudruzi? Soudruzi! Nechte je. Jejich odpovědnost. Musíme vyřešit to, Kláru. Štokholmský syndrom, epizoda 1. Režie Dan Svátek. Musí to vypadat, že to postrali doktoři. Dobrou chuť. Jo, dvě taky. Máš to připravený. Kluku mám dost. Veterán, režie Jan Hřebejk. Seřežou tě jako psa. Vím, na co mám. A já opět poprosím Filipa Poláka, předsedu poroty, aby vyhlásil vítězný snímek. A vítězem se stává herec, režie Petr Bebiak.
A cenu přebírá Miroslav Karas, ředitel televizního studia Ostrava, a strážce jádra můj bratr Jan Cina. Přečteš nám statement? Ano, pardon, já jsem se tak zakoukal. Proč porota udělila tuto cenu? Která přebíráš cenu, až jsem si pomyslel, že jsi někdo jiný. Ne. Tak statement. Jako vítěze v kategorii film a minisérie jsme zvolili dílo, které nás zaujalo především svojí hutnou atmosférou, mnohovrstevnatým hlavním hrdinou a neméně i svým konečným zvratem. Tak, já vám gratuluji oběma, máte slovo. Dobrý večer. Ta cesta z Ostravy z jednoho konce republiky na druhý přes D1 opravdu stála za to. Věřte mi, že se cítím v Plzni s jádrem a s vámi skvěle. Já bych na prvním místě měl poděkovat studentské porotě za to, že v té velké silné konkurenci vybrala to, co vybrala. Děkuji samozřejmě scénaristovi Petru Bokovi, celému tvůrčímu týmu pod vedením režiséra Petra Bibeka, producentům Kateřině Ondříkové z Ostravy a Rastovi Šestákovi a samozřejmě představiteli hlavní role Honzovi Cinovi. Děkujeme. Jádro! Tady není Honza Cina, to je bratr Ján. To, ano, pravda. Já se s Honzou znám a jenom chci vyřídit, že moc děkuje, že děkuje taky studentské porotě velmi, protože mi přijde vlastně skvělý, že mladí lidé oceňují nějaký takovýhle dílo, který vypráví o době, kterou nezažili a doufám, že nezažijou a že ji nezažijeme znovu a zdá se, že je velice daleko, ale je vidět, že i tak je důležitá pro mladý lidi. Tak za to jsem moc rád a děkuju samozřejmě za to, že to vzniklo a že jsem u toho mohl být. Bylo to moc pro mě důležitý. Děkuju. Milé jádro, naskenuj vítěze. Cítíte to? A? Kousek scénáře sněs, věz, že dojdeš úspěchu. Tak dobře. Tak. Já to podpořím takhle, nebojte, tak bude to v pohodě. My počkáme, až polkneš. A. Opravdu? Zkuste jenom kousek. Je? A, výborně. Gratuluji moc. Prosím, odeberte se ke cateringu, k bohům filmu. Chlebíček je váš. Děkujeme Filipovi, děkujeme. Děkujeme. A nyní udělíme Zlatého ledňáčka pro nejlepší televizní a internetový projekt v kategorii seriálová tvorba. Cenu přichází vyhlásit předsedkyně mezinárodní poroty Milia Mikola. Prosím. Good evening. Hello. Thank you. Okay. Nás by zajímalo, jádro je také zvědavé, jestli jsou nějaké, prostě, co má český film, jestli má český film něco společného s finským filmem, jestli tam jsou nějaké paralely. Yes and no. I think there's a lot of kind of universal stories that do, but every single country has their own little twists, of course. And I could obviously I saw a lot and it was a unique opportunity to see Czech television to this extent, all the layers, but there is also a lot of common. There is this human core.
Ano, myslím, že český a finský film mají mnoho společného. V jádru určitě ty pocity. Viděla jsem mnoho filmů, byla to pro mě úžasná příležitost na tomto festivalu a myslím si, že opravdu jsem našla mnoho společných věcí. OK, tak to jsme rádi, že jsme si blízcí. And now, please, yeah. So yeah, I was going to bail out and say this in Finnish because it's so hard to pronounce sometimes, but after a couple of hours in a beer bath today, I found the courage. So here we go. The first prize goes to Zrádci Rotat. Zrádci. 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 Viktor Tauš opět přichází převzít cenu. Porota uděluje cenu seriálu Zrádci za snahu narušit konvenční vyprávění televizních seriálů. Dílo zkoumá postavy v rozdílných vrstev, z rozdílných vrstev společnosti z mnoha různých úhlů v odvážném vizuálním stylu. Seriál vyniká silným smyslem pro detailní zobrazení neobvyklého narrativního světa. Gratulujeme. Děkuju. Já bych se tedy s dovolením využil té příležitosti, že tady mohu být ještě jednou a vyznal bych se ze své lásky k televizi, protože televize, já miluju televizní vyprávění a věřím, že ve smyslu vizuality jediným rozdílem mezi vyprávěním v televizi a ve filmu je to, že v televizi musíte každý zvrat pojmenovat i v dialogu, ale není jediný důvod, aby jsme v televizi nevyprávěli se stejnou invencí jako ve filmu, aby jsme televizní vyprávění nemilovali zrovna tak, jako milujeme to filmový. Tak bych nám přál, aby jsme měli nejenom skvělý scénáristy a herce v televizi, ale aby jsme i my režiséři pro televizní tvorbu hořeli tak, jako milujeme filmy. Děkuju. My děkujeme. Gratulujeme. Gratulujeme. A projdete druhým skenováním, Viktore. Jádro, naskenuj vítěze. Protože ty máš evidentně silnou auru, takže co to bude? Tak pošimrej lidi na place, z filmu bude senzace. Tak budete mít hodně kontaktní natáčení, políbíte klapku. V kombinaci s tou klapkou, že? To... Tak opatrně, ano. Možná opatrně, držíme palce. Ještě jednou Viktor Tauš a Zrádci. Gratulujeme. Okay, and please stay with us, just a minute. A jako další kategorii si vyhlásíme kategorii Zlatého ledňáčka pro nejlepší televizní a internetový projekt v kategorii film a minisérie. And now, yeah, the winner. Yeah, it's really fast, and it's your time. And so the second prize for the longer ones goes to a very fine period piece. Božena. Božena, režie Lenka Vymerová. A Lenka Vymerová přichází přebrat cenu. Dobrý večer. Gratulujeme. Gratulujeme. Já vám ještě přečtu, proč. Porota uděluje cenu dobovému dramatu Božena a oceňuje vysokou úroveň provedení, zejména skvělé herecké výkony, produkční design, kostýmy a kameru. Všechny kvality jsou skvěle využity tak, aby zaujaly široké publikum. Dramatizace skutečné historické postavy ve vás vyvolá touhu dozvědět se více. Gratulujeme. Gratulujeme. A je to vaše. Já než budu děkovat, tak jsem se chtěla zeptat, koho jste to uvedli sem? Kam myslíte? Protože Lenku Vymerovou. Ano. To nikdo z nás není. Ano. Možná se můžeme zeptat jádra, k čemu tady došlo. Já mám pocit, že nám jádro hází klacky pod nohy. No to totálně teda. Tak to se omlouváme. Být. Necháme to být? Necháme dobrá. To být. Ale vy s cenou souhlasíte? Vezmete si ji klidně. Hani. Ano. Dobře. A tak máte prostor něco říct, jestli chcete.
a představit se nám. Dobrý večer! Já jsem bratr Petr, to je bratr Jan. Ano. Dobrý večer. My jsme spolu scénáristky. Lenka Vimerová je režisérka, ta tady ano. Není. Takže to je Hanka Vlodarčiková a já jsem Martina Kumárková. Dobrý den. Děkujeme a gratulujeme. Děkujeme. A nemáte něco na srdci ještě? Ale nenutím vás, jenom... Chceme poděkovat Lence Vimerový, která tady není. Chceme poděkovat Michalovi Reitlerovi. A všem hercům, protože tady to hezky řekl pan Tauš, myslím, s těmi herci, tak to, abych to neopakovala, tak to též, bez nich by to nebylo. Děkujeme. Děkujeme. Přesto si vás naskenujeme. Protože máte krásnou auru a vy jste se sladili, opravdu vaše aura je i na vašem oblečení vidět, je to velmi silné a dělá nám to všem dobře. Přelaď se na scénáristky. Jádro. Aha, tak to trošku zazlobilo. Teda, my jsme asi zmátli i jádro trochu. My to vyřídíme paní Vimerové. No ne, my to sami moc nechápeme. My sami moc nevíme, co to znamená, tak ale... Tak je to tajemný. Tak vám děkujeme, gratulujeme. Gratulujeme, vítězný chlebíček na vás už čeká. Gratulujeme moc. Božena, vítězná minisérie. A děkujeme, thank you very much. Mika Mikola, thank you. Ale já skutečně nevím, Jane, co tohle má znamenat, protože je to zvláštní. Já nevím, možná jádra, kdyby... Petře? Au, vypadá to, že jádro chce promluvit a vysvětlit mi to. Au. Tímto způsobem mě to nepřijde úplně vhodné. Ano, ne, jádro již mě posedává. Petře, prosím, mohl by si... Aha, dobře, tak... Mí oblíbený mezuláni. To je kdo? Jsem jádro, já k vám promlouvám. Ale kdo je mezulán? My? Ty seš mezulán. Já? A omluvte můj roztomilý vtípek s režisérkou. A věz, že vybrat se na správnou notu vyladíme pouze tak, když přistoupíme k rituálu, které se jmenuje jaderné karaoke. Tak jádro je evidentně ve formě, tedy jádro českého filmu. Klid, já tuším. Ty víš, já moc nevím, tedy. Já tuším. Nevím. Jaderné karaoke je stará rituální metoda, kterou se ladili už filmaři, když točili ještě němé filmy. To jsou čakry. Tím se rozezvučují čakry. Tím se rozezvučují filmové čakry. Tak, správně. Ano. Tím se rozezvučují filmové čakry. Pravidla tohoto rituálu jsou velmi jednoduchá. Budeme zpívat písničku. Aha. Jejíž slova se skládají z jednoho slova. A to slovo je... Jádro. Tak si projdeme ty slova. Je to... Jádro. Aha. A můžeme všichni, stačí úplně potichoučka a jenom si naladíme vibrace a už se nestane žádné překvapení. Mm-hmm. A všechno půjde tak, jak má. Jádro. Jádro. Jenom šeptáme jádro. Jádro. Propojme se hlasem. Jádro. Můžeme pěkně mít Jádro. A to nám jádro říká, že můžeme přidat pohyb, jenom ruce třeba. Jádro. Přidejte ruce, roztančete ruce, uvolněte ruce. Děláme to pro film. Uvolněte ruce, prosím. Jádro.
jádro, jádro. Můžeme si zatančit, jádro, kdo chcete. Jádro, můžu prosit. Jádro, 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 jádro. Děkuji. Jádro, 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 jádro. Tak zpívej! Jádro, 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 jádro. Hej, jádro! Jádro, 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 hej, jádro! Jádro, jádro! Hej, jádro! Jádro, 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 jádro! Jste úžasní! Jste úžasní! Děkujeme! Dobře vy! Takhle se nám roztančit celý sál ještě nikdy nepovedlo. Hejbli jsme si jádrem! Dobře! Byl to od vás, ale jádro to má přesně takhle rádo. Jenom tak pomalinku. Jádro je spokojené. Jadýrečko naše. Jsme vyladění. Je to tak? Jsme vyladění, bratře Jane. Čakry se nám sladily. Je to opět dobré. Myslím, že můžeme přistoupit. Pojďme přistoupit. K dalšímu bodu programu. Ano, pojďme se podívat na soutěžní dokumenty. Nejlepší dokumentární film. Jak funguje tak? Alchymistická pec. Režie Jan Daniel a Adam Olha. Nečtete očima, ale rukama. To jako kdyby to byly slova. Jo. Z toho já budu teprve tu básen se stavit. Český žurnál Slepice, virus a my. Režie Filip Remunda. Jak Bůh hledal Karla. Režie Vít Klusák a Filip Remunda. Tak můžete filmovat, ale nie włączujcie z kapłanem. No to przestańcie, odejdźcie stąd. Jan Jedlička, Stopy krajiny. Režie Petr Záruba. Komuna. Režie Jakub Julény. Na značky. Režie Mária Pinčíková. Poctě Františku Pecháčkovi, jeho prosna. A raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, dva. Ty jsi úplný dédl. Nová šichta. Režie Jindřich Andrš. Jako nemůžeš nikdy říkat, vole, že ty nemáš v tom oboru co dělat. Jako to je, vole, jak dlouho se učíš programátorem? Jako? Jako to je... To je úplně irrelevantní. Rozumíš? No, tak kurva co? Vyhlížející dospělou ženu. V síti. Režie Barbora Chalupová a Vít Klusák. Co tam, co je za styl? Latinskoamerický tanci. Největší a nejdůležitější je určitě tenhle domeček, který mi vyřezával. Vlci na hranicích. Režie Martin Páv. A já poprosím, aby nám vyhlásit cenu a předat cenu, přišel předseda studentské poroty Georges Mežujov a zástupce Škoda JS, pan Karel Bednář, ředitel divize výroby Škoda JS. Dobrý večer. Dobrý večer. Vítejte. Já mám na vás jednu otázku, Georges Mežujove. Ano. Zajímalo by mě, kdybyste vytočil dokument o finále Plzeň,
ten festival, který jste právě zažil, tak o čem by ten dokument byl? Jaký hlavní téma? To je zajímavá otázka. Líbily si mi konverzace právě s režiséry, tady, takže to by bylo, myslím si, o jejich myšlenkách a o kontextu těch filmů, na které jsme se dívali tady. Mm-hmm. Dobře, tak děkujeme nám za námět třeba pro příští tvůrce. Děkuju. A pane Bednáři, já bych se zeptal rád vás. My jsme tady slavili Jádro celý týden velmi filmem, vy s Jádrem pracujete taky velmi intenzivně, tak myslíte si, že nalezení toho Jádra může dodat nějakou energii a sílu českému filmu? Dobrý večer, já si myslím, že filmařina stejně jako strojírenství vyžaduje určitou úroveň technického hračiškovství, aby ty věci fungovaly. A aby ty věci fungovaly ještě líp, tak musí být dělaný poctivě a to si myslím, že je společný v tom, co děláte vy, co děláme my. To máte pravdu. Tak pojďme poctivě. Zaprvé chtěl bych říct, že v tom odůvodnění jsme napsali nějakou banalitu a ten film je mnohem významnější než to, co jsme tam napsali. Dobře, já to takže, tak zkusím přečíst s tímto zadáním. Vítězem se stává Vlci na hranicích režie Martin Paff. A Martin Paff přichází osobně převzít cenu. A porota říká, film nás zaujal uměleckým zpracováním lokálního problému hudbou a kamerou. A toto lokální téma autor využívá k diskuzi o celospolečenském problému. Gratulujeme. Děkuji moc, děkuji porotě, děkuji finále Plzeň za uvedení filmu, děkuji všem, co se na filmu podíleli a hlavně moc děkuji všem protagonistům, kteří do filmu šli. Díky moc. Gratulujeme. Gratuluji a necháme Jádro, prosím, naskenuj vítěze. Zamávej do nebe, Jádro bude u tebe. Výborně. Martin ví jak na to. Martin Páv, Vlci na hranici, vítězný snímek. A pánové, vám děkujeme za vyhlášení vítěze. Tak. A nyní vyhlasme vítěze dokumentárního filmu. Poprosím, aby sem k nám přišli porotci, porotkyně, Eva Kryšková a porotce Ják Kilmy. A zástupce Plzeňského kraje, náměstek hejtmanky pro oblast kultury a památkové péče, Marek Ženíšek. Good evening. Dobrý den. Večer. Dobrý večer. Pane Ženíšku. Z Plzeňského kraje se stává vyhledávaná lokace mnoha snímků. Vzniklo zde hodně práce, zde bylo odvedeno. A tak se vás chci zeptat, jestli hodláte ve spolupráci s filmaři pokračovat, jestli z toho máte radost, nebo naopak vás něčím třeba znepokojivě rozčílili a už nikdy nevydáte svůj krásný kraj. Dobrý večer. Plzeňský kraj je dlouhodobý podporovatel filmové tvorby a u toho zůstaneme a nejen to, my plánujeme příští rok a i v těch dalších letech navýšit podporu, finanční podporu, takže bych chtěl pozvat filmaře, aby své skvělé filmy točili v příštích letech právě zde v Plzeňském kraji. To jsme rádi. Děkujeme moc. And yeah, I have a little question for you. Kdybyste si mohli představit, že natočíte dokument o vaší tvorbě nebo o vašem životě, tak jaký by to byl dokument, jestli by to byl časosběrný nebo jaký druh dokumentu by to byl? Actually, I'm about to make a film about me raising a sportsman in my family, so me motivating
my son to be a good football player. And of course I will play complete crazy father who is too obsessed with his own ideas. So definitely it will be fiction, not documentary. Okay. Takže určitě by to nebyl dokument, ale fikce a myslím si, že bych točil film o tom, jak motivuji svého syna k fotbalu a jak z něj vychovávám sportovce a myslím si, že bych hrál roli šíleného otce. Ano. A Evo, vy máte nějakou touhu, dokument, jaký by měl být o vašem životě, tak co by to bylo za žánr, dá se to říct? Nemám sice až tak rada muzikály, ale myslím, že by to bylo asi muzikál, a... keby to malo být o mojom životě. Hmm. Kdybych mohl, tak bych tam chtěl hrát v tom. Nevím, jestli vás, ale kohokoliv. A potom se porozprávám. Jo, dobře, tak se hlásíme. Výborně. Děkujeme vám a poprosíme, abyste nám, děkujeme, vyhlásili, kdo získá cenu. A tady poprosíme. Tady. Můžeme přečítat celé to, co jsme si o tom napísali, ano? Ten naš... Jestli chcete, tak ano, ale nejdřív vyhlásit vítěze a potom klidně můžete sdělit, proč jste si ho vybrali. Klidně to můžete přečítat. Lebo ono to tam je pri konci toho. Že by som to mohla... No tak dobře, tak jestli tak to dobře, máš tak to takhle připravené. To bylo hezký, určitě, to je krásný, novinka, no jasně, ano, ano, to máte pravdu. Ďakujem. Tak jo. To, že profesionální forma, hravost, aktivismus a kritický pohled jsou hlavními přísadami jádra českého filmu, víme už dlouho. Rozhodli jsme se proto ocenit film, který k ním přidává ještě něco víc, a to důvěru a vizi do budoucnosti. Podle vzoru Kena Louče a Mika Leiga Nová šichta přináší na plátno skutečného hrdinu pracující třídy. Takže Nová šichta, Jiří Andrš. A film přichází, teda cenu přichází převzít Jindřich Andrš, režisér filmu. Dobrý večer. Dobrý večer. Je to vaše. Dobrý večer. Žádné skenování už mám mluvit? Jo. Ano. Ano. Tak já bych určitě moc poděkoval producentům, že nám dali důvěru, štábu a hlavně našemu ostravskému hrdinovi Tomáši Hysemovi, horníkovi, který si řekl, že se přeučí na programátora. Při pohledu na ten půvabný kus horniny nade mnou by mě vůbec nepřekvapilo, že právě on je jeho nálezce jádra v nějaké hutné ostravské sloji. Protože vzhledem k tomu, že s náma strávil ty 2 roky natáčení, tak jeho láska k filmu musela být nezměrná. Díky moc. My děkujeme. Děkujeme. Jádro na skenu vítěze. A máte skvělou auru teda. Planoucí. Máte planoucí auru. Máte krásnou. Ale jádro teď bude skenovat. Jádro, prosím. Rozvlň svoje žhavé boky, slávu užij další roky. Bude taneční rok. Nemusíte teď, můžete až na place třeba. Nebo za chvilku, až se tady rozjede to dotočná. Tak moc krát vám gratulujeme. Můžete. And thank you very much. Děkujeme vám za předání. A nyní nás... čekají ceny studentské poroty Západočeské univerzity za nejlepší celovečerní hraný nebo animovaný film. Pojďme se podívat na ty nominované. Nejlepší celovečerní hraný nebo animovaný film. Žádný vaše peníze. Atlas ptáků. Režie Olmo Omerzu. Potřebovala se smě pomstit, co? Jseš ty spokojená? Zdekovala se. Chyby. Režie Jan Prušinovský. Emo, chci ti jenom říct, že se mi to s tebou moc líbilo. Co děláš, kurva? Co děláš? Že by tě neubilo. Viděl jsem, jak tě to baví. Co jsi viděl? Všechno. Někdo nám namaloval na vrate. Krajina ve stínu. Režie Bohdan Sláma. Tak si to hezky umíte a ozdobte si barák k přivítání Němců, jako to mají v ostatní. Jde mi jenom o pořádek ve vsi. Chce, abysme si něco slíbili. Marťanské lodě. Režie Jan Foukal. Tak jo. Máš různý fobie. Třeba hipopotomonstr se skliperaliofobie. Co je? Hipopotomonstr se skliperaliofobie.
Služebníci. Režie Ivan Ostrochovský. Démoni mali hrozostrašné a odporné tvary neznámých a strašných zvierat, ale priehľadných a čiernych. Keď budete vidieť noc ožiarenú neznámym svetlom... Smolný pich a neb pitomý porno. Režie Radu Žude. Și ce avem de judecat? Că dacă doamna Cilibiu spune că nu Dumnezeu a postat acel videoclip pe internet... Pânco e krásne. Zpráva o záchraně mrtvého. Režie Václav Kadrnka. Maminka je napravo a já jsem na tvé levé straně. Myslíš, že nás slyší? Zrcadla ve tmě. Režie Šimon Holí. Takže teplo rodinného krbu se zase nekoná. A cenu přichází vyhlásit a předat porotce Jakub Bém a za hlavního partnera Eurosoftware jeho mladé naděje Martin Brožek, student Západočeské univerzity a Jana Vondrášková, recruiter a personalista. Dobrý večer. Dobrý večer. Vítejte. Já vám přeji krásný večer. Martine, Jano, mě by zajímalo, že jste důkazem toho, že mladí lidé se dokáží prosadit v prosperující firmě. Tak by mě zajímalo, jestli máte nějaká motivující slova nebo dokonce recept třeba pro začínající třeba filmové tvůrce nebo za začínající herce, jako jsem třeba já. Dobrý Dědo. Večer. Nejsem si jistá, jestli můžeme dát radu filmovým tvůrcům, ale Martin určitě nějakou má pro mladší. Já taky si nejsem zrovna vědomý toho, že bych mohl dávat nějakou konkrétní radu, protože mám samozřejmě jiného branče. Jenom radu mluvit blíž na mikrofon. To je drobná, jenom drobná rada, drobná, drobná. To je dneska premiéra, tak se omlouvám. No, ta nervozita trošku působí. Možná tak využívat příležitostí, jako minimálně mě to vždycky pomohlo, já jsem tím získal vlastně svou současnou práci právě pro zmiňovaný Eurosoftware. Takže když ucítím, že je příležitost, tak to chytit za pače si a říct, tak. Jdu do toho třeba. Dobře, děkujeme. Tak jo, děkuji. To je jatrné, to je skvělé. A Jakube, vás se chci zeptat, kdybyste mohl být postavou, protože to je kategorie celovečerních hraných nebo animovaných filmů, tak kdybyste mohl být postavou v animovaném filmu, tak jakou animovanou superschopnost byste chtěl mít, pokud teda je to váš sen, pokud třeba tom, ano. Když jste o tom tak přemýšlel někdy, tak kterou schopnost? OK, dobře, to je zajímavá otázka. Ale já myslím, že takový to, že se člověk protáhne a proteče úplně všude. O, to je dobrý. Protékavost. Jo. To je skvělý. Dobře. To je skvělý, tomu rozumím. To by mě taky bavilo. Ano, a my vás teď poprosíme o vyhlášení vítěze. Ne, že se protečete. Takže, pardon. Jménem studentské poroty za celovečerní a hraný film jsme zvolili Smolný pich a neb pitomý porno režie Radu Jujude. Ano. A cenu přichází převzít Jiří Konečný, producent filmu. Dobrý večer. Gratulujeme. Dobrý večer, gratulujeme. A porota své rozhodnutí odůvodnila takto. Nepokrytecký film o pokrytectví, každodenní vulgárnosti a obscénitě. Film s neobvyklým formátem, který o současných tabu mluví odvážně, ale empaticky a ryze. Gratulujeme. To je hrozně zajímavá cena. Taková překvapivá. Vlastně teď jsem zjistil, že asi má být takhle, tak to takhle udělám, jak to má být. Strašně děkuju moci ceny jménem všech tvůrců vážíme. Je to, já když jsem teď viděl vlastně přehlídku těch
filmů, které byly v soutěži, tak mi to připadá jako velmi silná konkurence a řadu těch filmů já osobně si hodně cením, takže mě ta výhra dost překvapila. A děkuju moc finále Plzeň za to, že jsme tady mohli být a že jsme tady můžeme být po celá ta léta. Je to vlastně už dlouhá tradice, já osobně mám festival moc rád. Děkuju studentské porotě. Možná si ty ceny vážím ještě o to víc, že od studentů, což mě ještě překvapilo ještě dál navíc, ale možná to má nějakou logiku. Děkuju všem, kteří se na filmu podíleli a děkuju Státnímu fondu kinematografie za podporu tohoto filmu i za podporu předchozích filmů Radu Žudého. Jsem se odchýlil, pardon. Hodně vysoký. No, omlouvám se. A děkuju postprodukčnímu studiu PP. A mám na jádro takovou nakonec zvídavou otázku, který jsem si tady povšiml, protože pokud ten film se věnuje nějakému vnímání nějakých stereotypů, tak mě jenom překvapilo, proč jsou všichni předsedové studentských porod muži. Já si totiž myslím, že ty poroty jsou velmi často naplněné mnoha ženami. Ale je to rozhodně zajímavý podnět a možná do příště s tím můžeme něco dělat. Co? Dobrá, jádro, co si o tom myslíš? Ano, pokusím se to namíchat spravedlivě. Dobrá. Tak uvidíme, co příští rok. Ale výborně. Ale jádro je spravedlivé v jedné věci. Za prvé, toto je vaše filmová aura. Klidné kruhy. A jádro, prosím, naskenuj vítěze. Sněs mikroport s kouskem trávy, šup s tebou do síně slávy. No, Jiří. Možná vám vrátilo připomínku. Já mám zvukaře rád, takže proč ne? Ale oni se budou zlobit potom. Myslím, že stačí jeden. Děkuji moc krát, jádru. Jiří Konečný, gratulujeme a děkujeme i předávajícím. Moc krát děkujeme, mnoho úspěchů i do budoucna. Zde máme poslední vyhlášení a sice komu poputuje cena Zlatý ledňáček za nejlepší celovečerní film. A cenu Zlatého ledňáčka předají porotkyně Jana Wolf a Eva Putro a primátor města Plzně pan Martin Baxa. Welcome. Dobrý večer. Pane primátore, já dám přednost vám před dámami. Zeptám se vás jako prvního. Vy jste každoročně... Já by měli být první. Ano, vy jste každoročně poctivý divák, myslím velice nadšen a já vás vnímám jako fandu filmového festivalu v Plzni. Tak máte nějaký film, který vás letos nejvíce zaujal a který vám třeba nejvíc zamával nějakou silnou emocí? Dobrý večer. Já se musím přiznat, že jsem při letošním ročníku zůstal hluboko pod obvyklým průměrem, je taková exponovaná doba, řekl bych, ale nechtěl bych říct jeden, ale rovnou tři filmy, zahajovací film Moje slunce mat a moc děkuju vedení festivalu, že se rozhodlo zařadit takový nelehký film na slavnostní zahájení z dokumentů Vlci na hranicích a jsem moc rád, že Martin získal cenu, taky gratuluju. A z té sekce Zoom úplně bezkonkurenčně určitě polský film Já nikdy nebrečím. Mm-hmm. Děkujeme. Děkujeme. A vás bych se chtěl zeptat, Evo, kdybyste mohla zhodnotit české herce? Yes. Eva. Because Eva is actress. Oh, thank you for the question. I'm such a short person. Yes. Yeah, I'm delighted. I'm so happy that I've seen such a great actresses and actors, and like in every film. So thank you for your talent. Děkujeme.
možná i rozuměli, to bylo velmi, velmi jednoduché. Jsem velmi ráda, že tu jsem a jsem šťastná, že jsem viděla tolik skvělých hereček a herců v podstatě v každém filmu, takže za to děkuji. A pro Janu Wolf mám otázku, jestli zažila na plzeňském českém festivalu něco, co je pro ní specifickým zážitkem a třeba nikde jinde v Evropě nezažila. Well, I think it's the core, right? I think it's the core that I haven't seen anywhere else. Okay. And you have the best beer. And in this general, that's the core. Yeah, that's the core. That's the core. It comes from the heart. I really drank a lot. Yeah, so I can. I'm a living proof of that, actually. And also, I think it's. But it's Pilsen is one of those small festivals that really have like. That's why I like this idea with the core, because there's really a good core and it's small and nice and it's very authentic. You know, and it's not about like forget about Cannes, forget about Venice. I don't know if you noticed, but you can watch films here that come straight out of Venice and straight out of Cannes. So you can forget about these places, just come to Pilsen, have a beer, watch a film, meet great people, have a great time and really enjoy it. So thank you very much also on behalf of the entire jury. We had a wonderful time. Thanks for having us. Oh, thank you. Tak. Samozřejmě to naprosto speciální na tomtohle festivalu je jádro. A pak také plzeňské pivo, které je velmi prospěšné, jak jsem sama toho živoucím důkazem. A jinak mě se tady líbí, že ten festival je velmi malý, takový semknutý a v podstatě takový velmi poctivý, ryzí, autentický. A zároveň se zde můžete dívat na filmy, které sem přijdou rovnou z Benátek, rovnou z Cannes a vy se nemusíte obtěžovat jezdit tam na tyhle ty velké festivaly a můžete si v klidu, v pohodlí užívat nejlepší filmy tady v Plzni. Takže to si myslím, že je naprosto jedinečné. Thank you. Děkujeme. Thank you so much. Now I ask you to announce who the winner is. So the winner is... Smolný pich a ne pitomý porno. Yeah. Cenu přichází převzít Jiří Konečný, producent filmu. Jádro září. A porota ohodnotila své rozhodnutí takto. Cenu Zlatý ledňáček dáváme filmu, který je nejrelevantnější, nejnáročnější a nejzábavnější. Je to skvěle provedený film a ohrožení našeho soukromí a svobody o tom, co znamenají slova. Mohl být temný a hořký, ale je tam hodně humoru a empatie. Jako všechny skvělé filmy má i tento svoji kinematografickou hodnotu. Je to radostný zmatek s nízce i vysoce kulturními, internetovými a divadelními reálnými i animovanými prvky. Musíte ho vidět. Hlavní cenu udělujeme tomuto filmu a gratulujeme. No tak to je síla teda, děkuju, odůvodnění se mi moc líbilo. Tak ještě jednou děkuji jménem všech, moc si to vážím, znova děkuju porotě, znova děkujeme festivalu. Už mi to došlo s tou trávou. Já jsem si ve své počestnosti představoval tu zelenou, co roste na zemi, ale možná to bylo myšleno úplně jinak. Každý jak umí a potřebuje. Tak abych už asi jsem poděkoval předtím všem, možná bych se měl nějak jadrně vyjádřit k něčemu, co mě v souvislosti s naším filmem napadlo tady právě při projekci v Plzni a zašlo to jako z debaty a to, že opravdu žijeme v čase porna, nejenom toho, co je na těch audiovizuálních záznamech, ale toho porna a obscenity obecně a já třeba už toho mám celkem dost, mám toho docela plné zuby v politice a ve veškeré jako kultuře veřejného prostoru a tak dál, tak bych se přimlouval za trochu cudnosti. Děkuju.
Budeme skenovat ještě, nebo už to děkujeme, stačí? Ano, budeme skenovat jádro. Naskenuj, prosím, druhý rituál pro vítěze. Pošeptej vtip do boty herce, to udělej a budeš za to jednou rád. Tak, máte nějaký vtip? Že sleduju celou dobu vaše boty, takže... Aha, to jsou botičky herce. Jsou plné humoru. Jsou plné humoru a my si to vyzkoušíme. To jste si všichni. Gratulujeme. Jasný. Gratulujeme. Jiří Konečný, producent filmu. A thank you very much, jury, a děkujeme panu primátorovi. Děkujeme. Děkujeme, pane Baxa. Já... Ano. Já bych to, bratře Jáne, možná vyzkoušel s tím vtipem. Je pravda, můžeme si předvést nějaký rituál názorně, to jsme vlastně ještě tady neměli, pokud, ano? Já bych to risknul. No? Na jeden jsem si vzpomněl, když sundáš svoji botu, mohu do něj pronést vtip. Jako herec tedy, ano. Dobrá, teď jsem herec, ty jsi herec, získal si cenu za herce, váš počin, ano. Tak to zkusím. Schválně, jestli vás rozesměje, a kdyby ne, a. Tak využijeme ty mističky, co máte před sebou, ve kterých je legrace, neboli hlína. Takže se do nich můžete kouknout a uvidíte hlínu. Tak si ho připomenu. Vtip. Na co to koukáš, dědo? Na historický film. Ale vždyť je to porno, dědo. No, pro mě je to historie. Hlína. Ale jo, celkem jo. Celkem jo. Celkem. U Smolného pichu to zabralo. Jádro je spokojené. Dělám to pro film. Ano. A nyní se prosím pojďme dojmout nad videem, které nese název Ohlédnutí za festivalem Finále Plzeň. Tak, stopli jsme, čekáme na světlo, pak se připraví herci a musíme to dát. Knocking at my door, a little too late for, I'm sorry for, the lights went out cause you kept cutting the cord, and I started to fade into your gray. See, I finally opened up my eyes, and I saw me coming back to life, that I'd be better without you inside. It's time to be someone To bylo Finále Plzeň, 34. ročník a jádro, které se tady usídlilo, jádro českého filmu, ale já bych teď pozval sem na filmařský olymp jádro tohoto festivalu, kterým není nikdo jiný, ředitelka Eva Veruňková-Košařová. Dobrý večer!
Dobrý večer, dámy a pánové. Já musím říct, že před tímto ročníkem jsem byla hodně nervózní, protože jsme vůbec nikdo nevěděli, co ten částečný návrat do normálního kulturního života udělá. Ale ta podpora od festivalových hostů i od běžných návštěvníků byla skvělá. Za to strašně moc děkuju. A skvělá podpora byla samozřejmě i od našich partnerů, díky kterým tu můžeme být. Tím chci samozřejmě všem poděkovat v čele s městem Plzeň, Plzeňským krajem, Ministerstvem kultury, Státním fondem kinematografie, díky našim hlavním partnerům, společnostem Eurosoftware, Škoda JS, Vodárně Plzeň a generálnímu mediálnímu partnerovi České televizi. Velké díky patří samozřejmě všem studentským i mezinárodním porotám a celému skvělému festivalovému týmu, včetně našich úžasných moderátorů. Z celého srdce blahopřeji všem oceněním a díky za to, co dělají nejen pro český film. 34. finále je za námi a ať žije jubilejní 35. finále Plzeň. Těšme se. Ale my asi požádáme Jádro, pokud by bylo tak laskavé a prozradilo nám, kdy proběhne ten 35. ročník. Jádro, naskenuj datum. Podívej, tady i Eva, prosím, řekni nám. Bude vůbec? Co když nebude? Snad bude, prosím, Jádro, nechť je. Víme, že skončí. Za rok. Víme, že skončí. A víme, že bude od 23.9. do 28.9.2022. Těšíme se na vás a ještě, než se tady za ten rok sejdeme opět spolu, tak prosím, nezapomeňte celý ten rok chodit do kina. Ještě jednou děkuju všem, krásný zbytek večera, na viděnou. Eva Veruňková Košařová. Děkujeme. My děkujeme. Jádro tohoto festivalu. Díky. Dámy a pánové, ceny jsou rozdány. Filmové jádro vypadá spokojeně. My moc děkujeme, že jste dorazili. Gratulujeme všem vítězům. Choďte prosím do kina. A bratře Jane, opět bratře... se žádá Jádro o slovo. Ale to bolí. Petře. Musím se propojit. Dobrá, Jádro tedy, dobrá. Chci vám poděkovat za tuto sklizeň. Děkuji, že ve mě věříte a já věřím ve vás. Za to si také děkuji. To je totiž mým koníčkem. A nyní strážci Jádra, zasejte semínka mého já, aby bylo příští rok co sklízet. Jádro, jak si žádáš? Mile rádi provedeme. Dámy a pánové, loučíme se s vámi. Využijte prosím možnosti užít si večer na naší dotočné a my vám každému zasijeme do vašich květináčků semínko, které vám, doufám, sklíčí budoucí filmovou sklizeň. Krásný večer a krásnou sezónu a krásnou sklizeň. Krásný večer. Dobře to zalévejte, ano? Tak, klidně šampaňský. A dobře se o to starat, jo? Klidně to zalejte pivem, které se čekuje tamhle. Evo, děkujeme. Káva se připravuje v cateringu. Tady samozřejmě trochu semen pro vás. Ale dobře se o to starejte, ano? Prosím. Zvukaři nás můžou vypnout, děkujeme. Prosím.